večer, dámy a pánové. Trošku jsme nějakým způsobem přetáhli asi o 2 až o 1 minutku. Jinak dovolte, abych se vám přivítal. Mé jméno je Libor Kozáček. Doufám, že mě dneska vidíte, doufám, že mě taktéž dobře slyšíte. Jsem si tak dobře nasvítil, tak doufám, že mě vidíte dobře. Každopádně, pokud mě slyšíte, tak mi to potvrďte po levé straně chatu. Doufám, že se vám taktéž děkuji, Olgo. Děkuji všem. Každopádně doufám, že se vám i muzika líbila, kterou jsme měli pro kontrolu zvuku. Kdo by z vás neslyšel ty informace nebo i ten zvuk, tak je dobré si to nastavit podle těch technických informací, které vidíte tady přímo na obrazovce. Když začneme, tak samozřejmě si řekneme pár nějakých technických detailů. Samozřejmě vítám všechny své kamarády, přátelé a partnery společnosti Queen Eunike, kterou vám samozřejmě zhruba asi ve 45 až 55 minutách představím. Doufám, že pro všechny, kteří jste tady dneska noví, tak též vás vítám a doufám, že ty informace budou pro vás velmi zajímavé a užitečné, tak jako pro nás všechny, které nějakým způsobem společnost Queen Eunike oslovila a vůbec ty věci, které jsou zatím v povzdálí. Tak, než tomu začneme, vítám vás v krásném prostředí webináře a vysílám v tuto přes internet z Prahy. Tady je krásně v Praze, samozřejmě je tady tma, ale je hezky. Po pravé straně vám blikají nějaké reklamy, každopádně si to nevšímejte, hlavně na to moc neklikejte, aby se vám ten webinář nevyhodil. Co se týče, tak kdyby se náhodou se stalo, že se to nějak zaseklo, nebo jste mě neslyšeli, tak prosím vás naťukejte anymeeting.com/eunike1 a znovu se přihlašte na stejnou adresu pod vaším jménem, e-mailem a v případě městem, odkud jste. Co se týká, kdyby se to náhodou sekalo, nebo jste mě neslyšeli, nebo to bylo nějaký průběh sekaný, tak v průběhu zřejmě toho webináře to odezní, neboť to je technika. Máte i, co se týče, tak u vašich jmén máte možnost přidávat takové palce nahoru. Ty najdete, jak máte nahoře My Mood, tak tam můžete označit palec nahoru, dolů, jak byli vaším libo, nebo v případě, když se na něco zeptám, tak samozřejmě můžete to tam zde označit. Tak, pustíme se do toho, samozřejmě já vždycky dávám prostor zhruba asi 5 minut, abyste taktéž viděli i mě, mou osobu, kdo zatím nějakým způsobem stojí teďka v tuto chvíli, ten webinář, a abych vám ty informace předal, abyste nevěděli, že to není žádná nahrávka, před video je krásné, ale když je to live, když je to živě a můžeme o tom hovořit, je to daleko lepší a má to daleko lepší podmět. Tak, zhruba asi těch 5 minut vám, protože ještě pár lidí se připojuje, občas někdo má nějaké problémy s připojením na tento webinář, takže než nějakým způsobem na to dojde, tak ještě chviličku počkám. Další slide, který vám chci ukázat, je ten, že je tady nějaká směrnice Evropské unie, takže ty informace v uvozovkách, když to shrnu, to, co tady dneska uvidíte, tak veřejně se nesmí nic používat, nebo respektive nesmí se používat nic, co je v zákonu o tvrzení Evropské unie o doplňcích stravy. Tyto věci máme na Facebooku, na Skype dispozici, takže potom se můžete tež podívat. Tak, po levé straně máte chat, na konci, pokud bude prostor, já vám ho ještě spustím, každopádně ho v průběhu se zakryji, aby jsme se navzájem nerušili a aby ty informace jste měli, abyste dostali ty informace v co nejlepší formě a hlavně pro ty, kdo dneska slyší a budou slyšet prvně. Tak, přeji vám tady krásnou prezentaci, já jsem vám tuto chvíli skryl chat, je nás tady přes 50, ono ještě spoustu lidí přijde, možná zbývá nás tady kolem 60, takže všem ještě krásný dobrý večer. A kdo z vás nevíte to moje jméno, kdo jste přišli později, tak moje jméno je Libor Kozáček a dneska vás provedu dnešním webinářem. Tak, já se vám zakryji, abyste neviděli jenom mě, ale abyste viděli hlavně ten obsah toho, co vám dneska chci sdělit a to, co vám sdělili ti, kteří vás dneska sem pozvali. Tak, budeme se bavit o pár věcech. A první vám tady ukážu krásný slide. Víte, musíme být zdraví a hlavně taktéž i dobře finančně zajištění. Kdo z vás si to nepřeje? Myslím, že není tady někdo z vás, kdo by si to nepřál, buď ohledně zdraví, nebo ohledně toho, že jste být finančně zajištěný. Možná jste to slyšeli už u mnoho firem, víte, já jsem to za 10 let v rámci marketingu slyšel taktéž. Každopádně pořád chci a buduji tu věc, že taktéž jdu za tím svými sny a cíli a hledám tyhle ty možnosti. A já si troufnu říct, že i proto, že hledáte ty možnosti taktéž. Takže já vám v té první části ukážu to zdraví, co pro nás bylo tak zajímavé, že připojili k této společnosti. I když
neskutečně velké množství společností, které se zabývá zdravou výživou a podobně, tak vám ukážu něco jiného, něco, co jsme doposud ještě neviděli a ukážu vám to jádro. Co se týče finančního zajištění, tak vám taktéž ukážu část, ale ta potom pokračuje dále a už jenom pro ty, kteří to skutečně chtějí, budou chtít. Tak, obsah toho webináře je velmi jednoduchý. Představím vám společnost, v čem je jiná, proč se liší od ostatních, proč je tak zajímavá pro nás všechny, kteří tady dneska jsou. Ukážu vám taky, co je to farmaceutický gigant Favea, ukážu vám české výrobní patent, které mimochodem nikde jinde na světě neseženete, bezkonkurenční produkty oproti ostatním, například společnostem. Ukážu vám, že se dostali k 30letému výzkumu na dezintegrovanou řasu. Možná vám to ještě nic neřekne, ale ukážu vám, jak je to zajímavé. A taktéž vám ukážu část moderní spolupráce, že dneska už ta spolupráce je velmi jednoduchá a tak téměř bez nákladů. Tak, společnost Queen Eunike. Víte, proč je tak zajímavá? Protože jsou to přímo výrobci. Výrobci doslova, znamená vyrábí produkty zdravé výživy, o tom se dneska budeme bavit. Ale nejenom tak ledaké. Víte, už od roku 2008 fungují, ale my, ty lidé, kteří nějakým způsobem někdy spolupracovali v nějakých společnostech, tak osobně mnoho lidí o této společnosti nevědělo. Já když jsem se setkal poprvé s paní Irenou Cedibodovou a pan Ivan to jsou majitelé a jednatelé společnosti přímo v Ostravě nad Bazelama na Poliklinice, kde sídlí tahle společnost, tady máte kompletní údaje i www stránky, tak jsem doslova byl překvapen informacemi, které jsem slyšel o téhleté společnosti. Protože už jsem si toho za 10 let vyslechl hodně a když jsem zjistil, pak to otevřeli mi oči v mnoha směrech a to, že 95% společností má výrobky, které jsou dovážené z různě ze zahraničí, z Číny a jsou to pouze jenom náhražky, je na to vymyšlená nějaká pohádka a v úvozovkách to lidem ani tolik nepomáhá. Tihleti lidé už od roku 2008 pomáhají lidem v mnoha směrech, jsou to výrobci a dováží tyhle věci do velkých koncernů, dokonce i sportovcům do NHL, takže opravdu máte se na informace z tohoto webináře na to těšit. Každopádně už Queen Eunike má v názvu krásné jméno, Queen je královna a Eunike je z řeckého jména zvítězit, takže opravdu se to velmi hodí. A další věcí a podstatná je to, že já když jsem se setkal, tak poprvé v životě jsem se setkal vůbec s výrobci, že mi dokázali říct od A až do Z, jak se vyrábí vůbec doplňky stravy, že se to dokonce vyrábí i v České republice, že tady jsou i Češi, kteří dělají určitým způsobem 30 let výzkum na určitou věc na řasu, a že vůbec ten vývoj a výzkum jsou tady přes 30 let a dělají a pracují na tom. Já jsem se pouze setkal s lidmi, kteří pouze to nějakým způsobem ty informace přepravili a potom na tom stavili nějaký biznis. Tady jsem se setkal s tím jádrem a s tím, jak dokážou pomoci lidem. Mají kolem sebe mnoho lidí, co se týče profíků na zdravý způsob života, taktéž i vědců, i lidí, kteří učí na Karlově univerzitě. Takže když jsem slyšel informace, byl jsem velice mile překvapen a já se s vámi chci o ně podělit, taktéž i ti, kteří vás dneska sem pozvali. Favea, farmaceutický gigant, prosím vás, tahle společnost sídlí v Kopřivnici a je to obrovský gigant, kde se vyrábí doplňky stravy, samozřejmě i léčiv. Je to gigant, který vyváží do celé Evropy i do světa, i do Indie. A prosím vás, tahle společnost má GMP. Kdo z vás neví, co je to GMP, vidíte to dole, tak je to Good Manufacturing Practice, správný výrobní proces ohledně toho, když vyjede z té linky například doplněk stravy, takže skutečně je tam to, co tam má být. Mnoho firm to nemá, je to velká škoda, protože tenhle ten punkt je jeden z nejkvalitnějších věcí. Pokud tohle to má výrobek, tak víte, že máte skutečně to, co tam je. Protože je to pod státním úřadem pro kontrolu léčiv a vůbec je to pod farmaceutickým dohledem. Takže jenom abyste věděli, tahle ta společnost nebo na těchto strojích v rámci spolupráce se společností Queen Eunike, v rámci toho vědeckého týmu, tak zde se dělají i výrobky Queen Eunike. Mikronizace, vůbec je to označeno jako inovace roku ministerstvem průmyslu a obchodu. Z jednoho prostého důvodu, že Favea je obrovský gigant, má určité patenty a díky tomu, že má mikronizaci na určitých produktech, kde je možné ji dát, tak v uvozovkách, jenom abyste co to je, že částečky jsou zmenšeny ještě na menší částky, ono to od toho slova mikronizace pochází, ale díky tomu máte výbornou potom statelnost do těla. Co to znamená? Nemusíte polikát 40-30 tablet v uvozovkách, ale stačí vám pouze jenom jedna. Takže je to obrovská inovace, prostě pokrok jde dopředu a hlavně je důležitý, že to jsou produkty přírodního charakteru. Navíc Queen Eunike má ještě evropský
certifikát kvality za splnění na standardních kritérií. Takže určitě je dobré si ty věci psát a po případě, pokud to budete myslet vážně, se nějakým způsobem dozvědět o té společnosti více, tak GMP si můžete vygooglovat na internetu kdekoliv. Co se týče filozofii firmy, už je od roku 2008 a musím vám říct, že už 4 roky se zabývají tím, jak pro lidi nastavit tu nejlepší cestu. Nikdy jsme se neměli možnost dozvědět o tom tak, jak to teďka slyšíte. Proto jste unikátní a jsem velmi rád a potěšen, že jste mohli přijít, protože my ty informace jinak získávat nemůžeme maximálně nějakýma schůzkama, ale díky tomu internetu velmi jednoduše z vašeho domova. A když ty firmy takhle funguje, už to mají poměrně za tu dobu vychytaný a díky tomu, že toho člověka detoxikují, po případě hubnou zdraví, krásu a hlavně mu zkvalitní jeho život, v případě jeho zdravotních problémů, v případě jenom preventivně, tak mají vyzkoušený věcí, které opravdu funguje a už od roku 2000 tak fungují. Jenom pro vás informace, která je velmi zajímavá, že když například v ostravské nemocnici Porubě už lékaři neví, co s pacientami, tak je posílají přímo k ním a oni jim dokážou pomoci. Takže opravdu jsou zkušenosti této společnosti hodně veliké a vy máte možnost těm zkušenostem taktéž nahlídnout. Ukážu vám obrázku, abyste si uvědomili, co je podstatný a co je pravdivý. Máte tady krásný otázník. Dá se bez toho žít, co vidíte tady před sebou? Já si troufnu říct, že ne. Víte co, každý vám dneska řekne, žijte zdravě, jeste zdravě, cvičte zdravě. Co lidí dělá, ale problém je jiný. Jdeme na nějaké party, tam je jako popředí. Po případě máme stres, buď to z lidí, z peněz, ze vztahu, z čehokoliv. Smogové prostředí, tomu se nevyhneme, podívejte se někdy v Ostravě, jak to je. Já jsem tam párkrát byl, mám tam hodně kamarádů, ale to prostředí je tam hodně špatné. V Praze, jak Bismet, co se týče od aut, výfukových plynů. Nebudeme si tady něco nalhávat, prostě bez toho se dá žít těžko. Museli bychom být maximálně někde na nějaké pastě žít celý život, ale takhle my nežijeme. A v tu chvíli je potřeba si odpovědět na jednu otázku, jak se tomu bránit. Někteří už mají ty zdravotní problémy a je potřeba to akutně řešit. Za 3,5 měsíce, co tady od listopadu teprve fungujeme, díky nějakému marketingu, díky spolupráci, kterou tady můžeme dělat, tak už mnoho lidem to pomohlo, ty věci, které tady jsou, který ten systém toho, jak po případě pomoci vylečit nějakou nemoc či chorobu a tak dále. Takže akutně, když máte nějaký problém, tahle ta společnost to dokáže řešit, dokáže na to odpovědět. Ukažte mi společnost, která dokáže řešit borelie, chlamydie, mykoplazma a de facto i po případě rakoviny. Ukažte mi takovou společnost, která to reálně dokáže řešit. Preventivně je potřeba se taktéž bránit. Kdo z vás to neví, tak si uvědomte jednu věc, že každých 7 minut bují v těle rakovorná buňka. Já jsem dostal dneska informaci od jednoho mého kamaráda, který je velmi nadšený tohoto společnosti a chce velmi rychle začít spolupracovat. A říkám jednoduchou věc, že během 20 let 3krát násobně se zvedl rakovina tlustého střeva a konečníku, hlavně u Evropanů a hlavně u Čechů. Takže jenom abyste věděli, za poslední 20 let se to rapidně zvedlo. Dneska o tom byli dokonce, nebo včera na novinkách, nebo v případě na těchto internetových portálech zmínka o rakovinách, jak se k tomu bránit. Takže opravdu každých 7 minut bují v těle rakovinotvorná buňka a jenom je otázka našeho imunitního systému, který ji dokáže zabít. A jednou jsem říkal, že ten stres a všechno ostatní a do kolečka může vypuknout a pak je velký problém, velký malér. Takže je dobré se bránit. Otázkou je jak. Ukážu vám, co je lepší. Zkuste si odpovědět. Je lepší čínský nebo český med? Vidíte krásně čínský med čínského člověka a doledíte Čecha a český med. V tom je podstatný rozdíl a to, že dneska v supermarketech, kdekoliv tady v České republice najdete hlavně Čínu, čínské věci. Protože proč? Protože jsou levné, velmi rychle dostupné a prostě máte to k dispozici. Pak si myslíte, když to dáte do čaje, že vám to může. Ale je to omyl. Vysvětlím, proč je například český med lepší. Protože čínská včela sbírá v čínském prostředí čínské parazity, je to tam čínské enzymy a veškeré věci prostě jdou potom do českého člověka. A to nefunguje. Vy potřebujete českou včelu, která lítá kolem vašeho komína, tady kolem komína, kolem baráku, po případě ve vašem prostředí a tenhle česká věc, žádná náhražka z Číny vám pomůže. Proto mě velmi zaujaly hlavní přednosti společnosti Queen Eunike, které jsou něčím zásadní a jsou významné. A to, že to není žádná Čína, žádné náhražky z ciziny.
nevíte, kde se to vyrábí, nevíte, co v tom je a navíc to na člověka ani nemá ty dobré příznivé účinky. Když tady máme u této společnosti FAVA, což je farmaceutický gigant GMP kvalita, zkuste něco proti této společnosti si říct, že je něco nekvalitního, nedokáže nikdo říct, protože tam vyrábí a respektive si nechávají vyrábět mnoho firem své výrobky, takže opravdu, jenom abyste věděli, máme za sebou opravdový gigant, se kterým můžeme spolupracovat. Zásadní věc, která i rozhodla k tomu, že jsem se přidal k této společnosti, začal jsem zjišťovat, jestli to tak skutečně je to, že spolupracují s doktory, nemocnickými kapacitami, které učí na Karlově univerzitě. To je prostě pecka. Mám videa, kde opravdu ty doktoři mluví o tom, jak ty věci fungují. Certifikace, mikronizace, jasná věc. Je tady dobrý a co je výjimečný, je to, že u této společnosti máte 30letý výzkum na patent dezintegrace řasy. Není to nikde jinde na světě a tady to máte k dispozici. Už 30 let se něco je určitým způsobem ve výzkumu. A řeknu vám, proč je to zajímavé, proč je tady určitý patent a v čem vám to může pomoci. Čistě přírodní produkty, víte co, neobsahují žádné konzervační, velmi důležité, lepek, cukr ani látky na zvýraznění chuti, tím jsou výborné pro diabetiky. To znamená pro ty, kteří například trpí cukrovkou. Výborná věc, například tady je řasa dezintegrovaná, to je ten 30letý výzkum. A pro cukrovkáře obrovský tak, protože potom ty cukrovkáři mají obrovské výsledky, že ty hodnoty se neskutečným způsobem sníží a ani doktoři dokonce nechápou, jak je to možné. Dokáže společnost odpovědět na těžko léčitelné nemoci, takže vidíte tady před sebou na obrazovce. Navíc, až vám ukáží ceny, nebo řeknu vám ceny, ty lidové ceny jsou úplně úžasné. Kdo z nás zvá, tak jenom zpočátku naznačím takové kolostrum té největší kvalitě, tady můžete mít za 250 Kč, to neseženete nikde a opravdu tady to máte k dispozici. Kdo z vás neví, co to je, dostanu se k tomu. Velmi rychle objednáte, do druhého pracovního dne to máte doma. Zasílání do zahraničí za ceny dopravních společností, úžasná věc, na Slovensku za 120 nebo za 9 euro, 20 korun. Objednáte 2000 pod České republice zadarmo, a vy k tomu máte ještě dneska nějaký dárek. Možná spolupráce, moderní spolupráce, víte, mně se tady zalíbila jedna věc, my jsme ten systém v listopadu začali nastavovat a máme tady krásný moderní systém, velmi jednoduchý a můžeme si vyplatit provizi, kdykoliv si vzpomeneme. Máme tady různé akce, motivace, máme tady skvělý tým hlavně. Žádné registrační poplatky, prosím vás, nikdo po vás nic nebude chtít, kupte si produkt, využijte to, vyzkoušejte to a uvidíte, jak to na vás funguje. To je to nejlepší, co můžete udělat. Vysoké provize, 42 až 48% z obratu. Málo kdy se setkávám, která rozdává tak moc a navíc vím, že firma nepotřebuje nebo nejsou závislí na případě na té spolupráci, protože mají hodně práce ve výrobě, tak my jsme to dostali jako třešničku na dortu a máme to možnost využít a máme možnost si tady něco dělat a navíc mít i dědičné. Ukážu vám nejdůležitější v těle. Prosím vás, co si myslíte, že to je? Je to srdce, je to mozek, plíce, to se nedá, že jo, a tak dále. Prosím vás, je to zelené, co vidíte před obrazovkou, je to střevo, to dlouhé, co máte propletený prostě žaludkem. A musím vám říct, že vysvětlím, proč jsou tady ty baráčky. Protože co do střeva nějakým způsobem dáte, tak potom do těla taktéž vstřebáváte. Takže napomeňte všichni krásní, ale málo kdo si dokáže uvědomit, jaký je uvnitř. Já si troufám říct, že ve 30 letech jsem byl tam po levé straně a musel jsem začít s tím něco dělat, protože jsem hodně jezdil právě, že jsem dělal určitým způsobem různé systémy a musel jsem jezdit po republice, je to vyčerpávající, jste moc dlouho pryč, jdete na bagetách a prostě stres, čas a všechno dohromady a to tělo taktéž trpí. Proto je potřeba s tím začít něco dělat, buď preventivně nebo akutně a začít se to rekonstruovat. To jsou tady ty baráčky, abyste si uvědomili jednu věc. Někdo z vás může být už v rekonstrukci, někdo z vás může mít dobré střevo. Já vám potom vysvětlím, proč to střevo je dobré mít krásné a zdravé. Hlavně zdravé, protože potom taktéž zdraví kompletně ví. Takže je dobré to začít zrekonstruovat a mít to střevo zdravé. Z jednoho prostého důvodu. Tento obrázek si zapamatujte. Je velmi důležitý jednak z toho důvodu, že zhruba každý 2 kg vlastních látek. Prosím vás, to je prostě holý fakt.
a musím vám říct, že ve 40 letech je to zhruba asi kolem 10 kg a to nevyčuráte. Potom to prostě taktéž nejde ven ani stolicí a máte to v sobě. Jsou to těžké kovy, které kolem sebe získáváte každý den a potom se to do těla usazuje. Na střevním epitelu jsou takové divertikly a na základě toho tam se to usazuje. A prosím vás, to tam prostě je a zůstává a díky tomu máte potom malou vstřebatelnost ve střevu. A když máte malou vstřebatelnost, tak je to velký průšvih, protože díky tomu musíte do sebe dávat více dávek, nebo nejde do těla tolik živin a potom jste chrabrý, máte špatný imunitní systém, můžete mít ekzémy, alergie. De facto 70% našeho zdraví je ve střevech a to je důležité říct, proto je potřeba ho vyčistit něčím. Doktoři vám můžou doporučit maximálně tak golden jaka. Když vám to doporučí, tak co se stane? Budete mít střevo průhledný jak papírek, ale problém je v tom, že vyplavíte si ze střeva i ty dobré bakterie, které tam máte zachované a pozor, už se vám nikdy neobnoví, takže je to velký průšvih, takže na to si dávejte pozor. A my vám ukážeme v rámci toho, že tady máme možnost spolupracovat se společností, něco, co je šetrná detoxikace a ten balast vám z toho střeva vyžene. Ukážu vám ještě jeden příklad toho, že když máte například ibuprofen 200, tak proč se dělá 800? Co myslíte? Je to proto, že díky tomu, že když máte malou vstřebatelnost v tom střevě, tak potřebujete větší dávku toho ibuprofenu, aby vám zabral. Když to střevo vyčistíte, klinovník vám dokáže ho vyčistit až na 90% v rámci vstřebatelnosti, tak na základě toho vám bude stačit 200, když bude nějaký problém, ale když budete používat aktivně se chránit, tak potom ten ibuprofen nebude ani třeba. Ukážu, čem staví ta společnost. Velmi jednoduše na české dezintegrované řase chlorela se to jmenuje. A musím vám říct, na toto je 30letý výzkum. Nikdy na světě tak dlouho jsou samozřejmě výzkumy, ale Češi v rámci 30 let dokázali udělat jeden patent. Dokázali rozbít fibrózní celulózu. Za chvilku vysvětlím proč. Řasa je taková kulička zelená, co vidíte po pravé straně. Pěstuje se u Třeboně. Máme tady výborné prostředí. Dokonce řasa se pěstuje i v moři. Ale jelikož v moři roste přes 5 až 10 metrů za den, tak potom nemá, když roste tak rychle, tak nemá tak velmi dobré živiny. Ale díky tomu, že tady v tom podnebí se velmi dobře daří, tak díky tomu má velmi dobré schopnosti a dobrých hodnot i vitamínů, minerálů, obsahuje množství bílkovin, stopových prvků, chlorofyl, významná věc a další faktory, které vám mohou pomoci. Je tady navíc miliony let, má v sobě geneticky kodované látky a na základě toho, že to má zakodované, tak díky tomu prostě ta řasa přežije všechno, co se týče i mrznutí, i po případě velké teploty, takže má genetické informace pro přežití a na základě toho je velmi zajímavá i pro ten výzkum. A aby dostali z té řasy všechno, co tady vidíte, tak je potřeba udělat jednu věc, právě rozdrtit tu fibrózní celulózu, ten obal, protože zapamatujte si jedno, my v těle nemáme enzym, který by dokázal naštěpit nebo respektive rozbít tu buňku, ten obal té buňky. A když to nerozbijete, tak polikáte pouze, kdo z vás někdo jedl řasu, například takovou lesklou, spojenou s pojivama a lepidlama, tak polikáte jenom vlákninu, protože jistě oni nemají rozdrcenou fibrózní celulózu. Díky tomu, že to máte rozdrcení, dostanete z té řasy všechno, co vidíte, proto má tak vysoké účinky tady u této společnosti. A navíc ta fibrózní celulóza odvádí ten balast, navíc chrání tělo proti nádorovým onemocněním, takže opravdu bojuje proti tomu. No, abyste věděli, ta řasa je velmi zajímavá, co se týče různých faktorů. Pomáhá očišťovat krev, zvyšuje okysličení krve, organismu, překyselení, kompletně upravuje i vysoký krevní tlak, záněty, které jsou kořeny mnoha nemocí, zlepšuje to trávení, pomáhá při zápře od bolesti, cholesterol, krevní, prostě výborná věc pro cukrovka, redukuje víc astmatických záchvatů a alergií, dodává energii i co se týče mozku, chrání ten mozek a nervovou soustavu, poje růst tkání, hojí, upravuje, hlavně detoxikuje škodlivé záření, odvádí ty těžké kovy. V Rusku byl výzkum na krysách a já vám řeknu jednu věc, tam to zkoušeli, ozářili krysy a když jim podávali tu řasu, tak ty krysy, které jim to podávali, tak samozřejmě přežili, ostatní zemřeli. A není to prosím vás jenom případ na krysách, byl tady ne test, ale prostě realita, bylo zhruba 10 lidí ozářeno v Černobylu. Jeden, který přežil, začal zkoumat to, mezi námi je živý, tady už před 20 let,
A musím vám říct, že ta řasa má obrovský účinky. Takže jenom abyste věděli, co tady máte. Tuhletu řasu nikdy neseženete, protože na 7 let je vyprodaná a i kdybyste měli 20 milionů, prostě nemáte. A Česká republika je druhým největším vývozcem řasy na světě, takže jenom abyste po Tajvanu, abyste věděli, jakým způsobem tady máte takovou řasu. A ty věci z Tajvanu samozřejmě nemají ten patent na rozbití té fibrozní celulózy, což je podstatná věc. Řasa Quinounicum s chlorelou. Je potřeba si uvědomit tu věc, že preventivně, když se bráníte, tak dneska jsem četl ten článek o té rakovině, je dobré jíst mnoho zeleniny, mnoho, co se týče zeleniny a těchto zdravých doplňků. A jenom abyste viděli pro přirovnání, tak řasa obsahuje, jako byste sníte, tak zhruba 25 druhů zeleniny. Takže opravdu tam má v sobě hodně těch záležitostí, abyste se preventivně bránili i po případě proti rakovině. Každopádně, když použijete jakýkoliv produkt z této řady, kterou vám ukážu v krátkosti, tak máme tady Silver, což je řasa specialis, má to ten speciální kmen na 30letý výzkum a je tady šák bajkalský. To je to detoxikace, která vám odvede ten plast. Nejprve je potřeba se vyčistit. Když se nevyčistíte, tak nic nepoužívejte. Je to mysl, protože pak máte špatnou střebatelnost a nebude to fungovat tak, jak má. Navíc se vám zregenerují játra, výběr to funguje protizánětlivě, antibioticky. Prostě ten Silver je top věc, kterou poprvé využijete. Navíc se vám nabídne i při registraci z toho důvodu, protože pak vám velmi dobře budou zabírat i ostatní věci, protože ta detoxikace velmi dobře funguje. Ostatně mám i reference od lidí, kterým je říct, první 4 dní může být třeba i zhoršený stav, protože opravdu ta řasa je silná, nesmí se dávat při chemoterapiích a 2 hodiny od chemických tablet, to znamená třeba od tablet na vysoký krevní tlak, takže opravdu je velmi silná, ale odvede vám ten balast a minimálně 2 kg zhubnete, 2 až 3 kg. Já jsem měl 62 kg, tak jsem pošel do fitka a měl jsem 69 i s botama, takže opravdu to reguluje i co se týče hmotnost. Takže nejprve Silver. Máme zkušenost s paní, která měla poruchu autoimunitního systému, začala konzumovat řasu. Kdo nevíte, co to je, tak jsou to úplně do krve rozřezané ruky v uvozovkách. A ona začala jíst řasu a potírala si potom ještě tu ránu kolostem. Do 14 dní se jí strup, což doktoři nedokázali vyřešit. Doktoři rok, takže jak je to silný a navíc důvody, proč to tak je a tak dále. A paní Cedibodová, která byla ještě na prezentaci, té reálné, my jsme měli takové reálné prezentace ještě před Vánoci, tak jí řekla jednoduchou věc, právě jí ta řasa ještě navíc zregenerovala játra, tím to velmi dobře poznáte potom na vlasech, kůži, když se konzumovat Silver, tak se má velmi dobře začne spravovat, to znamená exémy a podobně, všechno se začne ztrácet, takže opravdu je to velmi silné. Nejsilnější produkt, který tady je, tak se dá posiluje Green, což je řasa specialis z beta-glukan. Tam tu řasu, už jsme o tom řekli hodně, a navíc, co vám řeknu o beta-glukanech, což je, to zvyšuje energii, imunitu, tam to nabývá tu novou imunitu, při rekonvalescenci to urychluje to hojení u antibiotik, ozařování, chemoterapie, chrání to před infekcemi. Mimochodem množství energie, máme tady i lidi, kteří se zabývají vrcholovým sportem, takže jsou tady věci pro vrcholové sportovce a určitě ten Green, jeden z těch věcí, co by měli ty sportovci taktéž mít ve svém jídelníčku. Navíc vás to nabije hodně věcí energií. A další věc je to, že ten Green má v sobě ještě glukany. A ty beta-glukany, mimochodem, je to, abyste v krátkosti vám řekl tu podstatnou věc, je to polysacharidová molekula, extrahovaná z buněčné stěny hub Hirataka a Shiitake, absolutně netoxická a hlavně navíc nejvíce působí na evoluční starší buňky imunitní kaskády organismu. A to jsou makrofágy. Jelikož je to z hub, tak ty makrofágy dokáže aktivovat. A díky tomu potom rozpoznává a zabíjí nadorva onemocnění. Jsou tady věci, doplňky stravy z beta-glukany, které jsou zečmené a právě tyto nedokážou aktivovat ty makrofágy. Takže na to důležité je mít z houby a navíc mají taktéž opět v sobě genetický kód. Tak a poslední 2 produkty, které tady jsou v této řadě s chlorelou, je Blue a Red, to je pro muže anebo ženy. Výborný pro muže, hlavně pro ty, kteří třeba chtějí regulovat hmotnost, tak u žen, u chlapů je to jasná věc. Tady je navíc arginin a Tribulus terrestris extrakt. U mužů to ovlivňuje spermatogenzi, hlavně to zvyšuje sexuální apetit, o 30% testosteronu to zvyšuje. Navíc je to výborný i pro sportovce, pro vrcholové sportovce ten Blue, protože opravdu to dává hodně energie. A vám řeknu jednu věc, jak se vám začnou vyplavovat endorfiny při jakýmkoliv sportu, tak pocítíte třeba mužů, osobně to mám vyzkoušené, takže se má opravdu ten sexuální apetit o 30% zvýší. Takže pozor na to. Každopádně u žen je to samé, že
sexuální apetice zvýší taktéž, ale hlavně u žena má jiné přechody, já jsem muž, tak to nedokážu úplně tak říct, ale má jiné harmonické vlivy, prostě je to žena, že jo. A má tam, hlavně to reguluje tělesnou hmotnost, pomáhá to taktéž zlepšovat tu sexuální aktivitu, ale vůbec má to takový, je to ta řasa už je na to, aby měla ta žena harmonický život. Mimochodem v Blue a Redu je 90 dobolek, že až jenom máte to k tomu, abyste tu řasu udržovali neustále v krvi. Taková řada, co mají vyzkoušené, nebo co máme vyzkoušené v rámci společnosti Queen Eunike, je tahle kolekce. Mimochodem kolekce, která stojí 2320 korun. A teď si řekněte, myslíte si, že je to drahé? Já vám řeknu úplně omyl. Je totálně levné, protože já osobně jsem dělal v rámci nějaké společnosti 2 roky ve zdravé výživě a kupovali jsme nějaké věci litrové, nějaké gely, které stály 100 000 korun, museli jsme jich třeba koupit 6, aby jsme měli nějakou slevu, zaplatili jsme 4, 5, 6 tisíc, pak jsme zjistili, že to tak nefunguje, že to je jenom komerční věc. A opravdu je to tak velmi levné, protože v té kolekci máte 5 produktů, jeden zdarma. Prodejní cena toho bílého produktu je 580 korun a partnerská cena je 500 korun, to znamená, že budete partnery. Máte tam Silver, Green, 3 Red a nebo 3 Blue, kolekce pro muže a kolekce pro ženy. A tahle ta věc dokáže velmi dobře působit na vliv člověka, co se týče i vyléčit působí a hlavně po případě preventivně ho chránit oproti tomu, co jsem vám před chvílečkou řekl. To znamená, že pokud to myslíte vážně, tak ji využijte, máte to na 3 až 4 měsíce a hodně vám to pomůže. Mají to, společnost Queen Eunike to má vyzkoušeno a na základě toho může tvrdit, jak to funguje, protože ty zkušenosti od lidí jsou velmi vzácné, velmi zajímavé a máme je k dispozici potom v partnerském programu. Řeknu vám něco malinko o živém kolostrum, protože jsem řekl, že tady budeme zhruba do 9, takže to výborně stihneme. Tak obsahuje velké množství imunoglobínů protilátek. Víte, co je kolostrum? Tak právě toto. Minerály, vitamíny, hlavně je výborné děti v rámci nemocí, epidemií, protože u dětí, když to dáte to kolostrum, tak je to 3krát účinnější jako vakcína proti chřipce. Mimochodem je to kravské kolostrum. Proč ne lidské? Protože kráva má 40krát více ochranných látek než my v lidské krvi. To znamená proto z kraviček. Každopádně psychická, fyzická zátěž, zlepšuje to činnost nervů a opravdu alergie, přírodní antibiotikum se to říká. Urychluje to holení ráň, když máte nějaké záněty, máte růst svalů. Je to velmi zajímavé, to neovlivňuje růst svalů, ale díky té imunitě a ještě neviděl, takhle zdané, tak těm sportovcům to dává až 6krát denně. Navíc jeden z těch sportovců, jsou to kickboxeři a jsou to další věci, které třeba lyžují a tak dále. A opravdu tohle jim ordinuje, protože ten člověk, který jim pomáhá v rámci zdravé výživy jíst a zvyšovat jejich fyzický výkon. Takže opravdu jsou tady věci, které jsou velmi vzácné a vy je máte možnost mít. Mimochodem živé kolostrum máte u této společnosti za 250 korun, což je oproti tomu, že existují na světě samozřejmě kolostra taktéž, ale nejsou v takové kvalitě a ještě stojí kolem 1000 korun. Za chvilku vysvětlím, proč to živé kolostrum a proč je tady v takové obrovské kvalitě. Navíc, když třeba rozděláte a nasypete si to přímo na tu ránu nebo přímo na zub, nemusíte to spolknout, tak to velmi dobře funguje. Máme ty reference na Facebooku nebo přímo v partnerství. Zde vám ukážu, jak se vyrábí kolostrum. To, co vidíte ale, než vám to řeknu, tak je to červené. Prosím vás, zapamatujte si jednu věc. Kdo z vás někdy pil nebo se setkal, někdo vám nabídl tekuté kolostrum. Okamžitě to vyhoďte, protože, nebo respektive můžete to pít, ale nebudete pít to, co tam v tom je, protože tekuté kolostrum neexistuje. Život. Teď se mi to tady celý takhle trošku seklo, ale doufám, že mi teďka slyšíte. Když tak mi to můžete potvrdit třeba palcem někteří, já myslím, že jo, ale každopádně teď mi to tady aktualizovalo, tak doufám, že je to OK. Perfektní. Super, děkuji. Tak, budeme pokračovat, já to přepnu na ten slide ohledně té výroby, takže jenom abyste věděli, tekuté kolostrum neexistuje, na to neexistuje výrobní proces, řekli to lidé přímo z výroby, kteří tomu zasvětili celý život a jsou to lidé, kteří si nechali po případě, že se tady na trhu v České republice objevilo tekuté kolostrum, tak jak to, že oni ho nemají ve výrobě. Mimochodem, kolostrum živé nejde pasterizovat půl roku.
tekutém stavu. To prostě nelze. A navíc, když si to nechali prověřit, tak zjistili, že jsou v tom pouze syrovátka a je to ochucené kolostrem. Takže když to budete pít, tak pijete pouze syrovátka, které jsou samozřejmě dobré, nejsou špatné, ale koupíte si je v lékárně za 30 korun, takže pozor na to. Doufám, že jste si přečetli i ten výrobní postup, já ho nebudu nějak extra opakovat. Každopádně, co je velmi důležité, že krávy se netelí na povel, vidíte tu stupnici. A mě nezajímá, v které hodině to odeberu, jestli v první, druhé, třetí, 12. maximálně ale však do 72 hodin. Každopádně mě zajímá, kde je to IgG40 nejvyšší. A díky tomu, že je to IgG nejvyšší, tím má tu nejvyšší hodnotu to imunoglobulínu. Na základě toho potom se to sebere a dává se to do výroby. Takže to může být klidně i v 30. hodině. Ale důležité je, kde je to nejvyšší. Potom máte to nejkvalitnější kolostrum. A zjistíte to tak, že když by vám to někdo nabídl, tak se zeptejte, máte protokol imunodifuze při výstupu ve výsledné tobolce? Máte ten test imunodifuze? Pokud ho nemáte, tak je jasný, že to kolostrum není kvalitní. Společnost Kineunikě ho má a ten test se dělá při 37 stupních Celsia a je to velmi kvalitní test. Je to takovou vstřikovací metodou, se to rozprašuje a padá to směrem dolů. Potom v takové místnosti pak to sebere, zase to zpátky do tobolek a opravdu potom k vám, k zákazníkům to jde s tím, že tam máte to IgG40. Proto to tak zabírá u všech našich partnerů, kteří to už vyzkoušeli v rámci 3,5 měsíce téhleté spolupráce. Výrobní patenty Kineunikě. Teď se dostávám k něčemu, co je dobré pro lidi, kteří jsou často nachlazení, nebo ty lidi, kteří sportují a mají problémy s klouby. Pingrep, vidíte, jasně, obsahuje to velké množství, jsou to grepové semínka. Proč grepové semínka? Když se vysypali grepové semínka na hnůj, tak se zjistilo, že kolem těch grepových semínek nic neroste. Všude na tom hnoji ano, ale ne kolem těch grepových semínek. Takže se to začalo vědci o to zajímat a zjistili, že to má neskutečně velké antioxidační účinky. A prosím vás, ukažte mi jednu věc. Ukažte mi v České republice produkt, který dokáže ničit 800 druhů víru a bakterií. Mimochodem, když jste nemocní v krku, opravdu, toto je opravdový zázrak, já jsem se s ničím takovým nesetkal a to mě potvrdí nezávisle na sobě několik lidí, kteří se setkali s tímhletým výrobkem a konzumují ho. Si to vzít třeba do sebe, nebo ho rozdělat a nasypat do krku a druhý den jste bez bolesti v krku. Pokud to chytíte v té akutní fázi, tak ano, v případě v té akutní, tak to třeba trvá 2 dny, ale opravdu se toho velmi rychle zbavíte. Navíc extrakt z jadérek grepu je 50krát účinnější než vitamin E a 20krát než vitamin C, takže opravdu máte něco, co je velmi zajímavé a je na to patent. Co se týče Scarletu, tak je to věc, výživový doplněk pomáhá na klouby. Každopádně je tam žraločí chrupavka, a ta žraločí chrupavka právě pomáhá na ty klouby, jsou tam další věci, výborná ochrana a regenerace. Navíc se to dováží sportovcům do NHL a tenhle ten produkt má anti-doping, to znamená, mohou konzumovat i sportovci. Zlepšenost kloubů, regenerace svalů a šlach. Máme lidi, kteří nemohli udělat dřep. Prosím vás, nejprve je potřeba se vyčistit tím silvrem a potom teprve si vzít ten Scarlet. A na základě toho ten pán nám výhodné dělat dřepy. Jenom abyste věděli, bere se to tak, že se to bere 3 na noc a zapíjí se to kyselou vodou, tedy kyselou vodu s citronem. Z toho důvodu, že tam ta mikronizace je to posílené, stojí to 500 korun pro partnery, ty bílý program, abyste věděli. A na základě toho se vám to přes tu noc naváže velice dobře k tomu kloubnímu preparátu. Když vezmete ráno, tak to nebude mít tu účinnost, protože začnete běhat nebo sportovat nebo začnete chodit, aby se to vyplavilo. Takže bere se to jenom večer. Velmi důležitá informace. Zkušenosti s Pingrepem. Prosím vás, mě, kdo vám dokáže řešit boreliózu, chlamydie, mykoplazma bez antibiotik. Prostě zase se s tím setkal poprvé, když jsem to tady viděl. Řekl jsem, když se zabývají, přímo jsou to doktoři a úplně na to koukali, jak je to možné. A opravdu tady ty věci a zkušenosti jsou s těmi lidmi, že se dokážou řešit. Není to otázka měsíce, ale třeba měsíce 3 až 4 nebo i 5, ale každopádně díky tomu Pingrepu můžete pohodlně a kvalitně žít pohodlný život bez antibiotik, které dneska už v dnešní době jsou rezistentní a navíc ničí toho člověka. Navíc u dětí tenhle ten Pingrep bezvadně funguje, když máte děti kolem sebe a mají silný kašel, tak bezvadně funguje při silném kašli. Navíc děti velmi dobře funguje i kolostrum, který potom nemáte chřip. Máme tady člověka, který dneska, Jan Rigo, který prostě konzumoval kolostrum, jednak přednášel ráno a říkal, že když má teďka to kolostrum od společnosti Kineunikě, tak ještě nebyl nemocný. Takže opravdu ty věci, máme tady referencí mnoho, nejen jeho, ale taktéž mnoho lidí, kteří to použil to kolostrum a opravdu ty nemoci neměli. Takže
Máme tady, který za malou udělá hodně mu. A poslední věci, které vám teďka v tuto chvíli chci dneska říct, jsou dalších 6 výrobních patentů, opravdu patentů, na všechno je patent, takže si nikdo nemůže udělat. A navíc je tady chelát hořčíku. Společnost, nebo respektive my v rámci společnosti máme nejsilnější hořčík, je v přírodním stavu. A je tam navíc ještě kyselina listová, je tam B6 a jen pro ty, kdo se neví, tak je to výborný na srdce, svalové křeče, když máte třeba únavu, při nervozitě, když jste nervózní, tak vás to velmi rychle sklidní. A já když třeba často sportuji a hodně běhám, když jsem začal, tak jsem netušil, že se mi může zamdlit před očima. Mně se tak stalo, byl jsem na vyšetření srdce a tam je to natočili všechno, zjistili, že nic nemám, že mám zdravý srdce, ale problém je ten, že nemám hořčík, takže i u chlapů, hlavně u žen se dodává hořčík, ale u chlapů je potřeba taky, protože dneska v normální stravě se už nevyskytuje. A proč? Protože se to dneska hnojí různými hnojivy a ten hořčík tam v přírodní stravě není, takže máte přírodní věc, kterou je potřeba mít doma každopádně. Další věc je magenta, přírodní antidepresivum. Prosím vás, tenhle ten produkt je lékařskou komorou na 1700 korun. Máte za 500, je to úžasná věc. Tam je, dneska my, když navoláváme nebo máme lidem, tak jsme v pohodě, je to návykový přímluvosti, říká se tomu přírodní antidepresivum. Každopádně mnoho lidí dneska funguje na neurolu, je to velký svinstvo, s pominutím to tak musím říct, někdy fungovaly a hodně to v úvozovkách ničí. Každopádně je možné, když jdete po skulkách s těmito věcmi nahoru, můžete jít i směrem dolů a každopádně není to jenom pro tyto lidi, ale je to pro nás všechny, protože je to přírodní věc, je to nenávyková hlavně a důležitá je, že splňuje ty faktory, že zapíná to v tom těle tak, jak to zapínat má, ale když máte někdo velký psychický problémy a už hodně třeba neurolog nebo nějakých dalších věcí, tak je dobré se poradit s tím vaším psychologem, psychiatrem. Každopádně Magento je pro nás všechny, máme to k té krabičce navíc jako dárek od firmy zdarma, když si objednáte tu krabičku za 20 korun, máte ještě Magento zadarmo, 500 navíc zdarma a ještě máte dopravu zdarma. Takže to bych vám chtěl jenom říci. Každopádně máme tady i řasu speciálních pro děti, obsahuje velké množství vitamínů, je tam snížená dávka a hlavně je výborná pro děti do 60 kg. A poslední produkty, které tady jsou, tak ty černé jsou hlavně i pro ty, kteří sportují a kteří chybí nabuzení, trošičku prostě chtěli jít dopředu v rámci energie, tak Queen Bee. Opět mě ukažte, dámy a pánové, v České republice něco, co vám dokáže ničit parazity v těle. Už jsou výzkumy takové, že od 4 let mají děti dokonce parazity v těle, dokonce i samozřejmě domácí mazlíčci. Takže přírodní produkty, jakékoliv věci můžete dávat i psům, nebo respektive domácím mazlíčkům. Každopádně včely, pil, mateří, kašička a vitamin C, dobrý na imunitu, energie a celková životní síla toho organismu. Mám to objednaný, teďka začal jíst. Má to takovou dobrou vůni, sami poznáte, každopádně cítím se velice skvěle a musím vám říct, že první velmi dobře. Každopádně, pokud tam nějaké parazity já osobně v těle mám, tak je chci také sníčit, takže proto jsem si objednal i Queen Bee. Co se týče Forever Strong, brazilská suma, mám vyzkoušeno na sobě, mám vytvořená listová, výborná věc, koenzym Q10, příjemná vyčerpání, obnovený vitality a pro sportovce. Prosím vás, já chodím do fitness, a když já si beru Forever Strong minimálně hodinku a půl předtím, tak o 1/3 zdvihnu výkon. Takže je to poznáte, a když vezmu třeba jenom dvě ty tobolky, tak opravdu je to záběr, že máte velký výkon, takže opravdu, nebo pro řidiče, nebo když chcete třeba vydržet delší dobu na nějaké party, nebo chcete vydržet třeba delší dobu pracovat, tak je dobré, nebo nechcete být unavení, Forever Strong musíte mít. A co se týče multivitaminů, poslední věc je výborná, hlavně na C a je to velká kombinace vitaminů a pro často nemocné, taktéž pro sportovce a jedna kardioložka z Karviné to velmi doporučuje, protože má takové výsledky ze srdcem, že je úplně žasné, jak je možné, že tady ta věc dokáže díky tomu spravovat lidem srdce velmi toho nabudit na kvalitní život, je funkční. Takže co se týče srdce, tak absolut power. Tak, tohle jsou v krátkosti, trošku přetahuje produkty Queen Eunike. Každopádně tato společnost pro nás má akce, motivace, soutěže, máme určité produkty, teďka máme zadarmo a hlavně to zdraví dokáže velmi dobře řešit.
Finanční zajištění taktéž. Mnoho z nás je tak spokojený, že i za jeden měsíc si vydělalo pořádný balík peněz a díky tomu, že spolupracujeme v rámci nějaké moderní spolupráce přes internet, díky webinářům, Facebookům, sociálním sítím. Máme takový 4 pracovní plán, máme minimální náklady, téměř de facto žádné. Já jsem za leden a teďka až za únor nikde nejezdil, není potřeba a takhle přes ten webinář a bez problému vám můžu informace a jsem velmi potěšen, že jste tady dneska byli, protože ty informace jste dneska dostali. Co s nimi uděláte, jenom na vás, ale můžu vás taktéž pozvat, zavolejte svým přátelům, kamarádům, teďka není ani tak noc a k mě se zaregistrujte, využijte nějaký produkt a můžete se přihlásit na tomto samém linku. Máme teďka za 15-20 minut marketingové školení, kde budeme probírat, jak vydělávat peníze z tohoto společností, jak je to velmi jednoduché v rámci po práci, ten člověk může v pohodě dělat a musím vám říct, že to tak jednoduchý systém, za 10 let jsme takový nikdy neměli a opravdu díky těm moderním technologiím můžeme mít a z pohodlí domova můžeme vydělávat velmi dobře, protože se zde rozděluje 48% do provizí. Takže v rámci toho na stejném linku v 21 hodin a 15 minut se budu těšit. A každopádně, jak se zaregistrovat, je velmi jednoduché, dostanete registrační link, nebo dostanete IDčko vašeho partnera www.eunike.partner.cz. Vyskočí vám kolonka, tam zadejte ID, zadarmo se zaregistrujte, můžete se tam podívat na zkušenosti, můžete se tam podívat na reference, otázky, odpovědi, videa, jsou tam materiály, jsou tam různé marketingový plán, je tam odborná porada, můžete se na cokoliv zeptat, objednáte si krabičku, kolekci, velmi doporučuji, máme i webináře, Facebook, Skype, jsme velmi jeden dobrý tým. Každopádně v rámci spolupráce, informace pro ty, je nás tady zhruba asi v České republice 500 zaregistrovaných, který se o této společnosti dozvědělo a od 1.11. máme možnost spolupracovat, na tady velmi málo a já si troufnu říct, z vás pomůže kolem sebe, když vyzkoušíte, jak ty věci fungují, i docela dobře doporučit, takže musí vám ten vlak v rámci příležitostí nějaké ujet. A máme prezentace každé pondělí a každou středu, každé pondělí ve 20:15, každou středu taktéž ve 20:15, ještě speciální, v 11 ráno pro maminky na mateřské dovolené nebo pro ty, kteří třeba nemohou. Dnes tam je to všechno, za 15 minut se těším, samozřejmě vydělávat peníze a spolupracovat. A teďka v tuto chvíli zavolejte těm vašim partnerům, nakontaktujte se a domluvte se na dalším postupu. Mějte se hezky a přeji vám krásný večer. Naschledanou.